Podpora města Sokolov samozřejmě i pro letošní rok míří především ke sportující mládeži, tentokrát ale s rozšířenými možnostmi. Město Sokolov jako takové podporuje už dlouhé léta svoje kluby poměrně vysokou částkou. Letošní částka na celoroční činnost všech klubů je 17 milionů 600 tisíc korun. Takže rada města teď doporučila rozdělení jednotlivých grantů na tu činnost a mělo by to teď schválit jenom zastupitelstvo města. Jakým konkrétním způsobem se rozšířila podpora města směrem ke sportovním klubům? Tady tím letním příspěvkem vlastně ty kluby platí si energie pro nájem, nově si platí z toho i trenéry, fyzioterapeuty, nějaký rehabilitace, pobyty. Tady ty všechny věci se teď do toho dali nově, k tomu jsme měli poměrně obsáhlou diskuzi. Všechno to bylo vždycky na základě dohod ze sportovní komisí a s jednotlivými kluby, které se taky potom účastnili té diskuze na tohle téma. Takže teď si myslím, že bychom měli být všichni ve shodě a už je na klubech teď jak si s tím poradí. Jaká je šíře samotných možností sportovního využití v Sokolově pro mládež? Já si myslím, že ty naše kluby, co máme v Sokolově, takže přesně to, na co jste se ptal, tak to úplně splňují, protože tady není žádný sport, který by si ty děti nenašli, nebo rodiče těch dětí, kdyby chtěli někam dát. Jediné, co nám tady trošku chybí, dost chybí, tak je florbalová hala, protože florbal, že samozřejmě jako sport letí strašně nahoru a to nemáme. To cítíme jako dluh a samozřejmě na tomhle dluhu pracujeme, buď to tím, že podpoříme halu, která by se měla stavit u Jište krajskou, anebo prostě potom půjdeme svojí cestou. Ale tuhle tu potřebu toho, že ta hala tady chybí, prostě tu vnímáme a není to tak, že teď bychom o tom jenom mluvili a pak nic, ale opravdu se na tom pracuje. Finance dělají hodně, ale nejsou vším. Město ukazuje i při jednání, že za sportem v Sokolově opravdu stojí. Třeba město Sokolov se i významně postavilo za fotbalový klub teď, kdy do města přijel licenční manažer Fačru a my jsme řekli vlastně, že stojíme se za tím klubem a že ho podporujeme. Pak město Sokolov třeba dává hodně peněz teď i do zlepšení podmínek hokejistům, třeba vnitřní vybavení kabiny, to se prostě do toho se opravdu dávaly velké peníze. Teď bychom měli dělat správní budovu pro fotbalový klub, ubytovnu, šatny nové. Tady to je vidět, že to město prostě má zájem o to, aby ten sport tady zůstal a opravdu to město velmi pomáhá. Na finanční podporu ze strany města Sokolov se tedy kluby zaměřené především na děti mohou 100% spolehnout. Pro MVTV David Petřík.